Otíku, pojď sem. Otí. Otíku, co tady je? No nehrabej kyčky. No otíku, no Pes mi utíká, pozor. Jen na motorce. O to dej se ten bahourek. A otík běží, otíku běž. Už přináší míček. Vidíte to? To je blázen. Slyšíte to? Neuvěřitelné. Otíku, co to tady děláš? No co pak? Otíku? A ty mi dáváš míček? No to je pro mě dár teda. No už mi ho zase bere, vidíte to. To je neuvěřitelný. Já ho získal. Otíku. Ty jsi zblub. Otíku, běž. Otíku, běž. Otíku, běž. No to je teda kámoš. Otík. Ještě zblízka tě vezmem.